A ještě nějaký novinky tam byly, ještě jako... OK. Takže. No nic, já si ty novinky projedu v pořádku. Takže. O. Tak to se těším, Big Pac-Man. T22 logboxes, no mě na piču. A tak. Jo. Klasicky? 121 ještě. STA 2 v roce 2021, aha. Takže jeden novej tank, druhý novej tank, třetí... Thunderbolt, jestli bude stejný jako na PC odku, tak Thunderbolt bude hrozně dobrý šestkový matko. Scorpion, to sedmičkový, ten má dostat 1 mm armoru. Tenhle ten tank, to v podstatě TDC, tak je hrozně podobný tomu Kanoninovi právě gameplayem. Bizonte, tak to je cool. Yacht Tiger... Co? Jakože ty tanky akorát reskinutý. Takže co? 9 co? To nechápu, to tady, tu pod ten poslední point, ale to je jedno. Rozšíření? Nový tanky do Tech 3. Nový tanky do Tech 3. Hovno, oni přeje desítkový lighty. Aha. Ahoj. Ruský desítkový light, britský desítkový light a čínský desítkový light. To bude v podstatě Dragon na desítce, který bude trošku jít bouncovat. Hej, tak to je super. Ty vole, já se na pár dní vzdálím prostě od videohry a... Nový attachmenty, maskovací síkřový, nice. Na to jsem taky PBR hodně... PBR mapy. Let's go, jo. Kámo, díky bohu, že mám iPad. Lepší efekty... Nový režim podobný frontlinu. Hovno. A to mě taky mega zajímá. 2022, hej, to budu mít možná důvod tu hru hrát zase. Hej, tak ty vole. Tak to se rozjelo VGčko docela, ne? Docela jo. Ale chybí mi tam třeba tak dvě, tři tech trýleny. Je tam podle mě hrozně moc prémiového kontentu a málo tanku. Jo, kecám, teď vole, tady jsou ty tři vole lighti. A ty TDčka ruský. Co to vůbec je to ASU57 a ASU75? To jsem nikdy neslyšel, problém. Nevím, já to slyšel taky poprvé, ale už jenom čekám, kdy VG přidá velký mapy a hodí tam, vole, Artiny do toho. Ne, Artiny, to asi fakt ne, ale takhle vypadá, tohle to bude teda v Tech 3 na sedmičce, něco takovýhleho asi na osmičce, jo. Okej. Okay. Zajímavý, dobře. Aha, tak to je docela... No, co tady máme dále? Je to leak rok dopředu, takže jako to, co tady teďka čteme, není úplně 100% vážný, ale určitě těch tanků se dočkáme. Spíše otázkou kdy. Tak. Kámo, ne. Kámo, proč to vypadá, jako by se nějaký děcko nějakýho developera vzalo prostě fixík a pomalovalo tu shitbarnu. Jo. Že jo? Ale nejlepší, co to má být? Nejlepší je, kámo, ale počkej, ty a zatím je 121, a zatím je legendárka na 121. Jo, ty seš tady, okej. Okay. Takže tohle je dole. Legendárka na shitbarnu, legendárka na 121. Favendu vypadá pěkně, to je ta 121, to vypadá jako hovno, to se mi nelíbí vůbec. I když to je možná to špatný screen, no ono to je dost podobný Dragonovi reálně, taky takhle ty... Dole jsou ještě potom ty kolečka. Jo. Co na boku věže, legendárka na káčku, to nevypadá špatně, actually. Mně se líbí ty německý, jakože historický, kamo. No tohle to je hnus. 50 TP za klanový události. Mm-hmm. PBRka, Shark v PBRku, německá invaze, jo, tady je to CADčko, ty s tím PBRkem to fakt vypadá hela dobře, chat, mega dobře, OK, tak to jsem hodně překvapený, ty vole, nice, tady to je detailně, OK, počkej,
M24 AMX, co to je? Co to je? Jo, tady nějaká Halloween mrtka, dost možná za říjnový Battle Pass. A okej, okej, okej. Chat, nevím, jedničky do chatu, jestli se vám líbí ta legendárka na 121. Dvojky, jestli ne. Za mě teda dva. Famendo je pěkný. Reálně na tu veku se mi líbí zatím asi nejvíc. To bylo. Co to je? Na tu shitbarnu. No tak to je. Ten hroch, kámo. To je strašný, ale... Teď to vypadá jak... To vypadá, jako by si zdal prostě pod jazyk 3 LSDčka a pak si zkreslil, čumno ty barvy. Teď to je úplně... Jenomže... Já vidím hrozně moc jedniček v chatu na tu 120 jedničku. To se vám fakt líbí chat? Hell nah. Já jsem si vypl hudbu předtím a říkám si, proč mi nehraje hudba. Hudrý. Hudrý. No nic. Tak jo. Jej. Tak to byly ale zajímavé novinky, actually. To děkuji, že jsi mě takhle o tom spravil, Firstič. Není zač. Tak tadyhle teda to má... OK, tak to jsou teda hodně zajímavé věci. Let's go. Tak na to se teda fest těším. Můžu zapínat? Mhm, ano, ano. Let's go. Ne. Tak jedem. No tak ten hroch je ale chat, fakt jo, to je naprostej výsměch tady, to je. Ale my jsme hlavně s Aidem úplně řešili to, jakou souvislost to má, kámo, prostě to, my jsme nic nedokázali najít, prostě. No. Že jo? To je prostě úplně random, prostě. No je to úplně random. Buď přijde nějaký event, prostě, kde to bude vysvětlený. A nebo prostě fakt vývojáři si řekli, hej, proč to neudělat zelený a nedat tomu Supermana střílející no lasery. Ne, týpci se prostě zmrdali někde vole vodkou a jako nějak takhle to dopadlo podle mě. Historický kamo, prostě... jo. Ale hešvávo a pomoc. VKKčko vypadá jako aha. Dobře. Jeba ho se P4 reálně. Kamo, tak tuhle ráno nechápu, jak jsem trefil. Já třeba taky no. Tam jsem možná mohl být nahoře. Ten Patton pushen Z. Jasně, že bude střílet do mě prostě, do koho jinýho. Aj! Jaj, tam je Borsik. Tam byl Borsik. Bláť. Nevěděl jsem o něm. Já nevím, co mám dělat. Nevím, kde mám hrát. Já možná dropnu dolů na to léva. Mhm. Teď tam přijelo i k tomu FCM-ko. To si na legendárku pozvali pana Bartoše. To je debil. Aha, mě klikne ta tříca. Au, hečkem, au. Dobrý, leve dead. Ideálně track, hrozně dobrý by bylo. Tak nic. A mega popiči kamo na tom máš. Jo, mě se to fakt líbí tady to. Neprobuji hečkem, hudry. Co? Nice. Udru nějak vojeba do prdele. Nic no, já jsem měl možná dropnout dolů po ten shooter. Celkově, tým peníz tak trošku. Jak flexí s tím kanonem, tak si ho koupu učitelský, ne, už není v bednách. Už můžeš doplnit sbírku. Ale učitelský víš, co bys měl? Na nějaký druhý účet koupit čárka, protože prostě jde koupit čárk, tak jenom prostě preventivně z principu, víš co? Já počkám na to kanon s dovolením. Ok. Katamarsko tohle. On to bude trvat. Krátkou dobu, I guess. Co mi tady furt svítí v těch bedničkách?
ještě co mě potom fakt jako zajímá, tyjo, ten mod. To budou ty dvě báze, jestli to chápu dobře? Nebo to no bude a budou tam nějaký ty questy na PC, odkud tam jsou nějaký ty velký bunkry, který musíš ničit. Já jakoby... Jo, takhle. Mě to moc nebavilo na to koukat. Jinak jako dost koukám na PC od streamery, ale... Nebo respektive takhle, koukal jsem třeba na PC, když to hrál hodně, ale už to už je x let zpátky. Pak jsem nekoukal nikdy už. Hej, tak já píknu něco jiného, to tady budeme do zítra. Aha, tak už mi už. Klasický poráčka, děkujeme, zatím teda krásný statíky s Kanonem. Na zaposlí tanky 5 dní, no já třeba skoro 2 týdny. Nejlepší 2 týdny ever. Dneska jsem přišel a úplně milion věcí ve hře, prostě milion tanků, tak jsem hnedka... Víš to, vytáh tu peněženku. Abych to nahrál správně. Vytáh tu peněženku. No, prostě tanky, jo. No.